Takže krásný den, kamarádi. Dneska je neděle nebo sobota. Sobota? Sobota je dneska. Je tady tenhle ten zase. Hijacker. A čeká tu ještě třetí. Který už tu čeká hrozně dlouho, protože jsme, no prostě jsme to nestíhali. Ale on tu nikde není. Kde on to? Nevím. Stojí uprostřed. Jana. Jo, on tam sedí, aha. Tady čekáme u auta už 5 minut, ty vole. Máme pojedovat, jo. Nahoru, pár nějakou. A pak dolů. Tak tohle je, kamarádi, náš dnešní playground, tyjo. Takže dnešní díl bude úplně jednoduchý. Lítání tady v tom brutálním mostě. Mám spadnu. Jako druhý téma, tak jsme vymysleli takovou úžasnou morální otázku. Budeme se bavit o geneticky pěstované mase. A za prvé, jestli vegani budou blázniví, i když to maso bude jenom vypěstovaný. A za druhý, když se bude pěstovat maso, který bude mít vlastně buněčnou strukturu jako lidský maso, jak to budou brát lidi? Já bych ho třeba snět, takže za mě dobrý. On taky právě. A jenom tenhle ne. Já vůbec nevím právě, jestli bych ho snět nebo ne. Jako lidský? Tak lidský maso, no. Možná kdyby to bylo jako fakt vypěstovaný. A bych řekl, že to jakýkoliv. Prostě něco vypěstovaného, ale se stejnou strukturou, no. Jako lidský maso, tak bych, jako možná bych to koštnul. Já jsem slyšel, že to chutná jako klokaní, ale... Já jsem slyšel, že to je nasládlý, no. On tam je napsaný, ale... Jo, Lipogard, tak, tak to byl poděl, no. Z druhé strany. Slučko, to může být pár. Face. Kdej si ho proslov. Řekl bych, že se tím docela dost zřídíme, všichni tři tady. Doing it wrong. No, good, no, good. So many miles, so many miles.
Jo, to nahrál. A teďkom vidíte zvláštní plemeno pilotů drona, který se takhle značkuje své teritorium. Normální živočichové se třeba své teritorium označují pomocí moči, SS označkuje rozsekanou vrtulí. Oh fuck, já jsem vysoko. Job's done. Ty vole, no. Je dnešní polet podle mě dobrý pro Honzu. Paráda. Top, takže doufám, že si užijete naše záběry z letu. Mega dobrý. A my potom ještě dořešíme teda otázku jezení lidského masa. Protože to je podle mě hrozně, hrozně důležitý. Takže v každém případě večer dopad úplně tak, jak jsme čekali. Bohužel všude mají zavřeno, protože jsme lítali mnohem díl, než jsme čekali. Co to znamená? Budeme muset jít do Mekáče. To nedám, ty vole. A no, takže tak, no. Máme čas, takže můžeme dát jako takový ten menší talk o tom masu. Co je na to? Zpátky u toho. No, jsme zpátky u toho, protože to nenechám. V každém případě první otázka je ta, že až se bude pěstovat zvířecí maso, tak jestli vegani by s tím měli problém nebo ne? Protože podle mě by jako neměli, protože většina má problém s tím, že zabijeme ty zvířata, ale oni vlastně nebudou trpět. Což je ale druhá věc, že když bychom pěstovali brejnet zvířata, což už umíme, tak by jim to taky nemělo vadit. Co je na to? Je to vaše. Vyjádři se. Já se věřat nebudu. Já nevím. Já jsem se poslouchal, takže nevím k čemu. Ale jestli veganům bude vadit pěstovaný maso. Jako těm, který... To akorát nejde kvůli tomu, že jako je to vražděno, ale ne. Já mám vlastně stejný názor, no, že pokud jako to někdo jí jenom kvůli tomu, že to je zabitý zvíře a bylo by to čistě jenom vypěstovaný, tak by jako nemuseli, ale tak... A mně přijde, že ty lidi, co jsou jako vegani, tak mají dost často hrozně moc jako přepálený ty pocity s těma zvířatama. Takže by mohli jako začít argumentovat tím, že vlastně děláme něco, co je proti přírodě a proto by to nebylo stejně. Jo, no. To si myslím, že jako oni by to takhle jako vyeskalovali ještě prostě dál to veganství. Já nevím, abych to asi zavřel jako tam, že hrozně záleží na to, z jakého důvodu ten člověk je veganem, jo. Pokud to třeba nějak by to vlastně nedělá dobře, to třeba jako dlouho tráví. Ale tak to neberu jako vegan, to je pro mě člověk s problémama trávení třeba. Jo, ale ve finále to buď to vegetarián nebo vegan je, takže tady to je jako asi jo. Chápu, ale asi záleží na tom důvodu, no. Takže to máme první věc a až se najíme, tak si dáme o tom jezení lidskýho masa. To je ten mnohem důležitější, ale to chci mít plnej žaludek, aby se mi nezbíhali sliny. Tak jak ti baví tato muzika, Honzo? Super crew, rap jak rap. Máš nějaký kůž, počkej. To by mohla být větší sranda. Ne, blbý je, že řídí. Chci je počkat, až zastaví. Já jsem si to chtěl sobě, vole. Takže se měj krásně. Ty vole, to byla hrozně creepy. Oh shit, tak to je epický. Na hladovka? Hele, čus. Čau. Ten zůstává. Menší baťohová situace. Tyhle, co tady smrdí spáleným? To je moje karma. Ty vole, nehořetí baterky do mě, vole. Tak to smrdí úplně spálený, jo. To je venku, ale. No, co to může páknout? Jasně. Že bych vzal někde spojku? Dobrý, můj baťoch to není, vole, mě tam nic nehoří. Takhle mi smrdil vizár, když mi schořil první rego. Už se krásně. Taky. Ding, ding dong. Nasledanou, Honzo, nasledanou. Ráda jsem vás poznala, vy jste to je kluk zlatej, veď těžišmana, celý tápa. Ne, tak ještě jednou. To byl brainlag tohle letiš. Takže kamarádi, my jsme konečně doma. Honzu jsme nechali doma, protože musel jít skrmit kočku. A my pořešíme teda tu druhou část naší otázky. Když by se pěstovalo, nebo jak se tomu říká vůbec?
Jo, a se vypěstovat se dá použít. Jo, tak když se vypěstuje vlastně maso, synteticky, a bude mít stejnou buněčnou vlastně strukturu jako lidský maso, jakým způsobem se k tomu budou lidi stavit a jak se k tomu stavíme my? Můžeš začít. Jak si myslíš, že se k tomu budou stavit lidi? Jako v tomhle se asi budeme doplňovat, že to bude spíš debata, než jako bychom říkali každý svůj. Jak se k tomu budou stavit lidi, jo? Jako nás se záleží asi, za jakým účelem bys to pěstoval. Abys to jet. Bylo asi důležitý zmínit. Ale já si myslím, že asi v obrovskou jako vlnu kritiky to snaseš. Bych řekl, že třeba 60 až 70%. Těm to bude připadat jako absolutně zcestný a divný. To možná asi víc. Právě, já si myslím, že mnohem víc. A nějaký gurmán jako by to asi mohl ocenit, aby to koštnul. Jako já osobně bych to zkusil teda, jako bych s tím vůbec neměl problém. Jako pokud by to bylo vloženě synteticky a bylo, že by to nebylo uřízlý z nějakého člověka, tak asi jako pro ten zážitek, jo? Jo, jako podle mě to, že to má stejnou buněčnou strukturu, neznamená, že to prostě jako je lidský, víš co? Jo, jako podle mě největší morální problém tady v té věci je to, že prostě lidský maso je získaný z člověka, tím pádem jsem musel zabít, nebo nějakým způsobem prostě poničit jeho život, že jo? A málo kdo ti jako dá prostě kus nohy jako for free, hele. No, jasně. Jo, takže podle mě jako hrozně moc to má takhle spojený a podle mě pořád bych to v té hlavě nějakým způsobem jako sepínal, že to je špatně. A když to jsou velký oči, nejo, no. Právě, no. A když by se to ale bralo jako materiál, tak je to podle mě úplně jako... To je to samé, co jsme řešili u těch vegetariánů a veganů, že jo? Přesně tak. Na tom důvodu, proč to ten člověk není. A lidský maso asi jako kdyby bylo absolutně syntetický, tak jako proč ne? Asi. Jako možná bylo tu zkušenost. Jako stejně by se vybral nějaký maso jiný, který prostě lidem jako chutná, že jo? Jako lidský maso prostě není úplně ideální, prej chuťově nevím, nejet jsem ještě. Doufám, prej to je sladký, no. Doufám, že někdy zkusím, no, ono prej, víš jak, tyhle. Kolik lidí jako jedlo lidský maso, může ti říct jako na to názor, abys mu věřil. No, to tak by to jedna paní povídala, že? No, právě. Takže nevím, no, jak říkám, já si... Když to bym ještě jako další věc, tak si myslím, že na vaření a konzumaci je mnohem víc druhů masa, které jsou vhodnější než to lidský, jak to bych to řekl asi. No, to asi určitě, no. Jo, takže podle mě... Asi je to výživovou hodnotou a tak, viď. To jako záleží po čem myslíš, a pokud bys se počít si po bílkovinách, tak si můžeš vypěstovat přesně jako takovej vlastně kus masa, který bude obsahovat i živiny, co potřebuješ, proto můžeš vlastně dodat, co chceš, když to pěstuješ synteticky už. A spíš si myslím jako tou strukturou toho masa a tady tím jako vlastnostma, který prostě získává to maso jako časem, že jo. Což je druhá věc, že podle mě to maso, který se bude pěstovat synteticky, nebude chuťově nikdy, nebo takhle, nechci říkat nikdy, ale na začátku nebo v první etapě, co by se tohle začalo vyrábět ve velkým, tak to syntetické maso stejně nebude dosahovat chuťových kvalit masa na zvířatech, který se pěstuje někde za nějakým účelem. Třeba když se podíváš, jak se tyhle chová Kobe, to je prostě jako masakr. To vůbec nevím, co je. Ale Kobe to jsou, myslím, že japonský krávy a oni vlastně celý život, co ty krávy dělají, tak je to, že vlastně do nich cpou pivo a dělají masáže. Aha. A díky tomu má to maso tu strukturu, jakou má, a pak to chutná naprosto geniálně. A to si myslím, že jako na začátku té syntetické výroby prostě budou dělat jako prostě hmotu, která prostě poroste, ale bude mít jako strukturu stejnou a bude to vlastně jenom o tom, že ta buněčná struktura bude jako stejná jako to maso, ale nebude to mít přesně, že proč by se srali s nějakýma mikrovláknama, to jako nedává pro výživu jako vůbec ponětí. Tak. Takže kamarádi, tak, my to ukončíme, bliká nám tady baterka, vy to nevidíte. Takže mějte se parádně a zítra mi styknou. Za mě dobrý. Za mě taky. Tak si mějte krásně. Jo.